Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás u sledování podcastu Zapojíme všechny. Mým dnešním hostem je Barbora Mikulka. Dobrý den. Dobrý den. Barbora se věnuje kariérovému poradenství na základní škole Chomutov Písečná. Vaše škola není plně jednoduchá, co se týče složení žáků. 90% dětí patří mezi ohrožené sociálním vyloučením, říkám to správně. Ano. Vaše role kariérového poradce je tedy o to složitější, protože děti pochází často z nepodnětného prostředí, pochází z rodin, kde rodiče mají třeba jenom základní vzdělání, nemají dobrou zkušenost se svojí vlastní docházkou, mají to spojený svým způsobem s neúspěchem. Co může pro tyhle děti kariérní poradce udělat, nebo jak by měl pracovat, aby jim ukázal tu perspektivu širší a trochu je motivoval k tomu, aby se zajímali o studium na střední škole? Jak už jste říkala, snažíme se působit jak na ty děti, tak na ty rodiče. To znamená, tu negativní zkušenost těch rodičů dál neprohlubovat, ale spíš se setkávat s těmi rodičemi i s dětmi na té bázi, že já jim tam nejdu většině za to, co jejich dítě neumí, nebo mu nejde, nebo jak se chová ve škole, ale spíš se snažím mu ukázat ty jeho silné stránky. A i rodičům představit, že vlastně to jejich dítě je v něčem dobré, v něčem vyniká, na něco se hodí. Protože mnohdy ani ty rodiče, ani ty děti neví, co jsou jejich silné stránky, jak mají nastavený hodnotový žebříček. A přesně na tom já se snažím pracovat. I s těmi rodiči, i s těmi dětmi. Takže se snažím co nejvíc, pokud to jde, zvát si ty rodiče na individuální konzultace, sejít se společně s tím dítětem i s tím rodičem a povídat si o tom. Používáme kariérová portfolia, takže ukázat přímo výsledky testů. Vaše dítě dosáhlo těchto a těchto výsledků. Je výborný, má organizační schopnosti, je komunikativní, má výborné třeba technické zaměření. A na tom se snažíme pracovat a já pak ukazuji ty možné možnosti a povolání, zaměření, čemu by se mohli dále věnovat. Ale vždycky je to ukázání směru a vždycky to finální rozhodnutí je na nich. Poslouchají vás rodiče? Máte dobrou zkušenost, když si je takhle pozvete, mluvíte s nima vlastně pozitivně nebo o těch dobrých stránkách toho dítěte, máte pocit, že to na ně působí a věnují vám pozornost a třeba to dítě pak dokážou víc podpořit? Zatím mám pozitivní zkušenost, že vlastně s kým jsem byla na té konzultaci, tak si to rád vyslechl. Byl to příjemný rozhovor, někdy i na několik hodin, kdy opravdu probíráme všechny možnosti, jak třeba studovali i oni sami, jakou oni mají zkušenost, protože i ta oblast školství se hodně proměňuje. Přechod na střední školu se obrovsky proměňuje a jinak to bylo právě za dob třeba rodičů a je to jinak za dob dětí. Takže i třeba to, co oni mají zažité, co se týče výběru školy, že opravdu nepíšeme na ty děti žádné posudky, ale snažíme se co nejvíc těm dětem pomoct. A ty možnosti jsou vlastně takřka neomezené. A je opravdu na jejich snaze, kam se můžou posunout, kam se můžou dostat. Já jim ukážu ty nástroje, ty možnosti, ale ta konečná odpovědnost je na nich. Rodiče jsou ti, kteří podepisují ty přihlášky na střední školy. Musí podepsat ten zápisový lístek. A opravdu jsou ti poslední, kteří rozhodují o tom, kam se to dítě bude obírat. I kdybych já jim vykládala cokoliv, tak opravdu to finální rozhodnutí je na nich. Mluvila jste o portfoliu, nad kterým sedíte. Co to přesně obnáší? Co v tom portfoliu děti mají? Jedná se o kariérové portfolio, to znamená, že si děti vycházející ukládají své výstupy z kariérového vzdělávání. V takovém portfoliu můžeme nalézt nejrůznější materiály od životopisu po výsledky různých kariérních testů, po třeba malby, kresby,
už v průběhu těch předchozích let, kdy jsme si povídali o tom, že nakresli sebe jako superhrdinu a jak bys těch superhrdinských schopností mohl využít k tomu kariérovému poradenství pro to svoje budoucí povolání. V čem by ti to mohlo pomoci? A je to portfolio různých materiálů, kde se snažíme, aby to bylo čistě o nich, vytvářeli si to oni. To znamená, úvodní stranu si dělají v rámci výtvarné výchovy, můžu si to jakkoliv pokreslit, popsat. Je důležité, aby tam bylo jejich jméno. A tohle portfolio si vlastně vedou především v těch vycházejících ročnících. Předtím já sbírám ty jejich materiály, uchovávám si je u sebe a v tom vycházejícím ročníku to dáváme do jednoho souhrnného portfolia za každého žáka. To portfolio si nechávají u mě v kabinetě. Pokud ho potřebují, například hlásí se na brigádu nebo hlásí se třeba na obor, kde je v rámci přijímacího řízení také pohovor, tak si ho ode mě vyzvedávají a můžou vlastně se prezentovat i svými aktivitami i v rámci třeba přijímacího pohovoru na střední školu nebo třeba na brigádu. S tímto portfoliem pak i oni sami vychází. To znamená, že v 9. třídě, případně 8. nebo 7., tak poslední týden, vlastně v červnu, já jim to portfolio odevzdávám a oni si ho odnáší do svého budoucího života. A mají tam vlastně všechny důležité kariérní věci. Můžou si tam nechávat letáčky ze středních škol, můžou si tam nechávat kontakty na IPS úřadu práce. Takže cokoliv, co jim přijde důležité a týká se nějakým způsobem povolání nebo jejich sebepoznání, trhu práce, tak v tom portfoliu může mít. Jak konkrétně s těmi dětmi pracujete? Když to dítě teda je v posledním roce na vaší škole, tak je asi potřeba ta individuální práce, aby byla intenzivnější. Co přesně vy s nima probíráte, ať už s rodičema nebo s nima individuálně? Hodně záleží od té zakázky. To znamená, pokud to dítě ví, kam odchází na střední školu, kam bude jeho směřování, nebo aspoň nějaké budoucí povolání, které by chtěl vykonávat, nebo jsou i tací rodiče nebo děti, kteří vůbec netuší a vlastně je ta práce trošku náročnější, trošku složitější. Pokud to ale vezmu v průběhu školního roku, tak opravdu začíná to tím seznamováním, kde znovu koukáme, co by ho bavilo, co ho třeba baví ve škole, jaké předměty, na co by rád navazoval, jestli si dokáže představit svůj pracovní den jednou budoucí, co mu třeba vyhovuje teď na režimu školy a vyhovovalo by mu v práci stejně, nebo jestli si radši představuje práci v přírodě, nebo si představuje práci, kde bude on zaměstnavatelem. Takže snažíme se i třeba působit na oblast podnikání, že i v téhle oblasti můžou jednou být a můžou podnikat. Aby poznali sami sebe, co je by bavilo, co by chtěli, bez ohledu na jejich kamarády, na jejich rodiče. A takhle se to snažíme vysvětlit i těm rodičům. Pak už je to opravdu o té práci, že si sedneme třeba k počítači a koukáme na portál InfoAbsolvent, na Národní soustavu povolání, nebo si otevřeme webové stránky konkrétních škol. Mnohdy jsou to děti, které sami nemají přístup k internetu doma. Takže si sedneme a ukazujeme webovky. Ukazujeme i veškeré informace, které můžou zjistit jenom z těch webových stránek školy. Když třeba je škola, která chce přijímací pohovor, tak si konkrétně přečteme, co vlastně ta škola nabízí. Naopak ona, ta škola, může nabídnout tomu uchazeči, jestli má internát, co nabízí třeba za zahraniční výjezdy. A snažíme se pak ty školy porovnávat mezi sebou a i třeba jednotlivé obory. Vždycky si nad tím sedneme s tím žákem nebo případně s tím rodičem a pak se snažíme z toho udělat nějaký závěr toho, co je třeba zaujalo, nezaujalo. A pak jim většinou ty materiály tisknu nebo dávám právě domů, aby mohli, protože když s nima pracuji já, tak je pořád nějaké časové, prostorové omezení a ti lidé si to potřebují promyslet. Potřebují si udělat tu odpovědnou volbu. Takže ty materiály jim dávám domů a sejdeme se třeba za týden, si dáme schůzku, domluvíme se, že za týden si řekneme, nebo druhý den.
a řekneme si, jak se to třeba líbilo. Když to je třeba práce jenom s dítětem, tak co na to říkali doma? Souhlasili s tím? Líbilo se jim to? Případně se domluví schůzka ještě s tím rodičem. Takže opravdu od třeba návštěvy webových stránek zjišťujeme, kdy jsou dny otevřených dveří. A chodíte třeba s nima i na dny otevřených dveří? Občas tedy navštěvuje s dětmi i dny otevřených dveří. Ale snažím se, když už, tak ne spíš individuálně, ale dělat to v rámci právě těch menších skupinových aktivit. To znamená, že si vezmete skupinku dětí a jdete s nima na návštěvu do konkrétní školy, aby se tam mohli podívat. Takže třeba v minulém roce jsme byli na střední průmyslové škole. Vzala jsem 7 vybraných žáků, kteří měli zájem o tohle zaměření a děti si tam zkoušeli svářet a zkoušeli si programovat roboty. A bylo to už ta návštěva školy i s tou prohlídkou, jako to bývá na tom otevření dveří, ale bylo to víc pro ně přizpůsobené, tak aby si mohli vyzkoušet a nebyli tam v devu dalších 100 dětí. A ty střední školy jsou takovéhle spolupráci otevřené? Co se týče škol v Chomutově, tak máme opravdu dobrou zkušenost, že vlastně se všemi školy mám navazanou takovouhle spolupráci, že se snažím do těch škol vyrazit, anebo když bylo distanční vzdělávání, tak aspoň nějakou online formou nebo letáčkami se snaží ty školy představit těm žákům. To, co popisujete, zní tak, že to je hodně časově náročné. Jaký frekvenci se s těmi žáky, řekněme s těmi komplikovanějšími, kteří ještě neví, co sami ze sebou, se takhle vídáte? Může to být až na bázi denní. Opravdu tím, že jsem přítomna v té škole, můžou kdykoliv za mnou přijít, tak nárazově to může být opravdu třeba každý den v tom týdnu, kdy opravdu za mnou chodí a vždycky s novýma informacemi, které se dozví, dáváme si takový menší úkoly, protože mi řeknou, já tam mám kamaráda, tak dobře, tak se s ním pobavíš a zítra mi řekneš, co říkal, jak se mu tam třeba líbilo, jaký byly přijímací zkoušky. Takže opravdu to může být na té denní bázi, kde si opravdu řešíme konkrétní věci postupně, ale pak většinou se ta intenzita snižuje. A můžou opravdu přijít pouze v případě, že mají třeba nějaké obtíže, potřebují něco dovysvětlit. V těch pozdějších fázích, potom v tom druhém pololetí, například chodí dopisy ze škol, kde mají pozvánku na přijímací řízení, mají tam ty identifikační kódy. Narážíme na to, že ani rodiče, ani děti mnohdy tu čtenářskou gramotnost nemají to natolik vyvinutou, aby dokázali porozumět odborným výrazům. Kdy, co mají být, kdy mají co včas odevzdat. Protože máme i žáky z OMJ, s odlišným mateřským jazykem, z Mongolska, Ukrajiny, z Vietnamu, tak se snažím působit i v tomhle směru, aby to pro ně ty informace byly srozumitelné, aby věděli, kdy co mají plnit. Nemají někdy problém s těmi kódy, protože škola pak vyvěšuje jenom čísla, není to už podle jmen, nemůže i tohle činit vašim žákům problémy? V tomto období, květen, červen, duben, to bývá velký problém, protože zatulají se nám dopisy nebo zapomeneme kódy. A pak vlastně nastává ta chvíle, kdy školy to vyvěsí pouze na internet, vyvěsí to pouze pod kódem a pak mnohdy ani ty rodiče, ani ty děti neví, co vlastně to identifikační číslo bylo. Snažím se s tím pracovat trošku tak, že pokud jim hned přijde někdy na konci toho března, začátkem dubna ten dopis, tak jsme domluveni, že mi ho přinesou, já si opíšu ten jejich kód unikátní a odezdávám zpátky dopis těm žákům. Někdy ani tohle nepomůže, nepřinesou ani dopis hned ze začátku, takže pak už je to na zase individuální konzultaci se studijním oddělením té dané střední školy, kde snažíme se doptávat, aby nám teda sdělili to osobní číslo k tomu konkrétnímu žákovi, že se vlastně nemůžeme dozvědět výsledky přijímacího řízení, protože u přijetí nechodí dopis domů, pouze u nepřijetí, ale je tam nějaká časová prodleva. Ty děti samozřejmě to chtějí vědět co nejdřív, takže se snažíme, aby ty kódy věděli, aby opravdu v ten den, kdy se vyhlásí, vyvěsí ty výsledky přijímacího řízení, tak aby ty výsledky věděli a aby mohli se podle toho dál zařídit.
Takže vy pak jdete do devátých tříd, zkontrolujete si, jestli všichni vidí, jestli se dostali, nedostali, minimálně jestli máte svoje kódy a podobně. Já si vedu písemnou dokumentaci, záznamy, kde si opravdu píšu, kam si to dítě hlásilo, jestli na jednu školu, na dvě školy. Pak si dělám záznamy toho, kam se dostali, zase jestli na žádnou školu, na jednu školu nebo na oba. Pak vlastně poslední tabulka je tam, kam odevzdává zápisový lístek. Protože jim pomáhám i s vyplněním a odevzdáváním zápisových lístků, tak můžu si vést tu celkovou jakoby cestu toho dítěte od toho září do toho června, případně května, tak rovnou vidím, že tyhle děti se mi dostávají, tyhle děti se mi nedostávají. A v případě, že už s některými dětmi mám to přijímací řízení ukončené, ty děti jsou přijaté, mají odevzdané zápisové lístky, tak já víc soustředím tu energii a ten čas v rámci toho úvazku na ty děti, kteří se třeba v prvním kole nedostali. Nebo se třeba dostali na školu, ale v průběhu toho přijímacího řízení zjistili, že o to měli jiná očekávání a že třeba by chtěli ten obor změnit. Takže tam pak znovu začíná vlastně ta cesta, třeba výběr toho druhého kola přijímacího řízení té školy a tak dále. Jak je to s motivací? Pořád se bavíme o dětech, které nepochází z úplně prostředí, které by mělo vzdělávání jako prioritu. Daří se vám motivovat vaše žáky, aby na střední školy chodili, nebo se vám i stává, že tohle tu možnost vlastně odmítnou? Snažím se to procento dětí, kteří neodchází na střední školy, co nejvíc snižovat, ale úplně se to nedaří. V tomto roce nám neodchází na střední školu dva žáci, celkového počtu nějakých 65 vycházejících, ale vždy se snažíme pracovat s tou motivací, snažím se vysvětlovat ty benefity toho, když dostudujeme. Snažíme se i působit jako pozitivní vzory, které mnohdy v té rodině nemají. Máme pedagogy, kteří sami jsou absolventi naší základní školy. I ti mohou být vzorem, protože ty děti to ví, že oni sami chodili na tu základní školu a mohou tedy vidět ten vzor, kam se to dá dotáhnout, dělat něco naopak pro tu komunitu. A když vezmu takový hezký pozitivní příklad z poslední doby, tak máme teď v deváté třídě žákyni, která teda jednou chce být pedagoškou, učitelkou a chce se vrátit na naší základní školu a učit tam. Tam je při práci s těmihle dětmi určitě hodně důležitý si s nimi vybudovat nějaký vztah, aby k vám měli důvěru a přišli za vámi a ty věci vůbec chtěli řešit opravdu otevřeně. Co vám pomáhá, abyste si vybudovala s nimi ten vztah? Ze začátku opravdu to byla ta přítomnost. Tím, že jsem začala být kariérovou poradkyní v době distanční výuky, bylo to opravdu náročné. Ty děti se na mě neobracely, neměly úplně důvěru, spíš chodili za třídní učitelkou nebo za výchovnou poradkyní, za někým, kdo v té škole byl díl a znali ho. To už se postupně proměňuje, ty děti mě znají, ale nejvíc úplně přispívá to, že je znám i z jiného úhlu než z té výuky. Snažím se s těmi dětmi povídat i o věcech mimo škol. Snažíme se v rámci nějakých mimoškolních aktivit nebo právě projektových dnů. Snažím se s těmi dětmi navázat trošku jiný vztah, než jenom vědět, jak je dobrý v matematice nebo v češtině, což si můžu přečíst z vysvědčení, ale opravdu povídat si s těmi dětmi, co jsou jejich cíle a mnohdy hodnoty, protože v této komunitě je mnohdy ta hodnota rodina, takže třeba i působit skrz takovouhle hodnotu na to kariérové vzdělávání a na to budoucí profesní dráhu. Hodně lidí, kteří třeba pochází z sociálně znevýhodněného prostředí, neměli úplnou podporu doma, popisují to, že potkají nějakou dobrou duši, která si všimne, vytáhne z nich to dobré a pošťouchne je na tu dráhu. Myslíte si, že kariérový poradce může být tou dobrou duší? Já doufám, že ano, ale nejsem tam jediná. Nejsem v tom celém procesu jediná. Máme tam skvělý tým pedagogů, kteří každý za svoji oblast se snaží co nejvíc působit na to dítě. Dostat z něj to nejlepší.
Vy když jste mluvila o tom, že si s těmi dětmi povídáte, máte na ně víc času, vy máte 0,5 úvazku jako kariérová poradkyně, to asi hraje taky velkou roli. Hraje to velmi velkou roli, protože opravdu na to mám čas, mám ty možnosti toho vyrazit s nimi třeba na exkurzi z Chomutova do Prahy, třeba i vzdáleně, jeli jsme do Německa. Můžu s nimi víc být. Třeba v cestě autobusem do Norimberka máme obrovskou možnost si povídat a navazovat ty kontakty a třípaně právě motivovat. Kde vy sama vidíte největší potřeby těchto dětí? V čem potřebují podpořit? Je to sebedůvěra nebo stačí jim ukázat možnosti? Co myslíte, co jim může nejvíc pomoct? Jednak se jim snažím teda ukázat ty možnosti, ty cesty, protože mnohdy ani neví, neznají, že tyhle možnosti jsou. Dále pak to je opravdu pomoc s tou dokumentací. Kdy mají být, co mají zařídit, kde vlastně jsou důležité podpisy, jestli tam musí být s rodičem, nemusí tam být s rodičem. Takže spíš i s těmi obecními věcmi, jak celé to přijímací řízení probíhá. Ještě se dotknu jiné otázky a to jsou předčasné odchody ze vzdělávání, protože když dítě propadne, pak může skončit v 8. nebo v 7. třídě. Mají i tyhle děti vaši podporu a jak s nimi pracujete? Ve zvýšené míře se teda snažíme působit i na tyhle děti, protože jsou tedy ve zvýšené míře ohroženi školním neúspěchem a dřívějšími odchody ze vzdělávání. Bohudík se nám daří to procento těchto dětí snižovat v průběhu toho, co já jsem jako kariérová poradkyně. Není to jenom mou zásluhou, samozřejmě do toho vstupují další a další faktory. Co se však vždycky snažíme těm rodičům nabídnout, tak jsou žádosti o prodloužení studia. Mnohdy ty děti mají zkreslenou představu o tom, kam můžou jít studovat ze 7. či 8. třídy. Tam je takový ten největší motivační faktor mnohdy pro ně, protože mají vysněné povolání automechanika či kadeřnice, tedy obory, které je nutné studovat pouze po tom, co ukončí základní vzdělání z 9. třídy. Tam mnohdy pro ně bývá takový motivační faktor toho, že ano, chci dostudovat, chci dojít do té 9. třídy, chci mít mnohem větší výběr té střední školy. Naše děti většinou neopouští lokalitu Chomutovska. To znamená, že ten výběr takzvaných Ečkových oborů, případně Háčkových oborů se sníženými nároky, to znamená obory, které jsou přizpůsobené dětem odcházející ze 7. a 8. třídy, tak je velmi malé množství. Je přizpůsobeno právě i tomu malému množství odcházejících těchto dětí. Pokud ale dojdou do 9. třídy, těch oborů jsou třeba stovky. To je takový důležitý motivační faktor i pro ně. Mají mnohem lepší vstup na pole zaměstnání, na trh práce. A snažíme se působit právě i na rodiče, i na děti tímto způsobem. Že jaké jsou výhlídky toho dítěte na úřadu práce, jaké jsou jeho možnosti třeba na rekvalifikace v 15 letech, že opravdu tu možnost nemají. A jak bude těžší a těžší začínat znovu studovat, pokud si to někdy rozmyslí, než začít studovat teď, když mají ty možnosti. A hodně v tom nám pomáhají i neziskové organizace, které ukazují na možnosti právě stipendií, retrostipendií. Takže v první řadě se snažíte motivovat k tomu, aby dokončili základní vzdělání a pak s nima pracujete dále, jak už jsme si řekli. Proč se vlastně rozhodují z té školy odejít? Je to vidina toho, že si budou vydělávat peníze nebo se chtějí třeba osamostatnit od rodiny? Co vlastně ty děti vede k tomu, že se rozhodnou, že odejdou? Ty důvody jsou individuální, ale když se s těmi dětmi, případně s těmi rodiči bavíme, tak opravdu je to většinou vidina brzkého vlastně výdělku, než ta vidina toho, že 3 roky budu studovat, tam se snažíme působit na to, že opravdu ty 3 roky jsou kapka v moři oproti tomu, co budou pracovat a jaké jsou jejich možnosti, pokud tu školu nebudou mít a když budou mezi uchazeči, kteří tu školu budou mít, byť ty 3 roky. Takže snažíme se i takový kritický myšlení, kritický pohled na to, jak vlastně si vedou v té konkurenci těch ostatních uchazečů o zaměstnání. U dívek to mnohdy bývá zakládání rodiny,
protože, jak už jsem říkala, ta hodnota té rodiny je na vysoké pozici, mnohdy na prvním místě. Takže působíme, snažíme se působit, co se dá. Třeba u těch dříve vycházejících žáků můžeme nabídnout obor třeba šití oděvu. Tak zase tam i v prostřednictvím